Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. Tento kanál se nezabývá pouze investování, ale celkově finanční gramotností, a v dnešním videu se podíváme na 5 biznisových rad, tedy o vašem podnikání od tohoto velice usměvavého pána, kterého možná někdo z vás zná. Pokud ne, tak si o něm něco málo řekneme a podíváme se na jeho 5 zajímavých rad, buď o tom, jak ještě předtím, než podnik vůbec rozjedete, tak abyste věděli, co byste neměli dělat, nebo pokud už podnikáte, tak co byste neměli dělat při svém podnikání. Takže jdeme na to. Tento pán se jmenuje Seth Godin, a je to americký autor knih z oblasti právě marketingu, tedy podnikání. Je to známý marketér, řečník, podnikatel a spisovatel právě knih o podnikání. A my si právě od něho vezmeme těchto 5 rad o biznisu. Takže za prvé, nesrovnávejte se s velkými společnostmi. Média a platformy jsou pro podnikatele přeplněné příběhy neskutečně úspěšných lidí, všemi těmi zakladateli Snapchatu, Facebooku, Apple a tak dále, Tesla a tak dále. Neměli byste takové příběhy brát moc vážně ve srovnání právě s vaší vlastní cestou. Můžete o tom číst, co přineslo úspěch ostatním, ale nemá význam snažit se to napodobovat nebo být zklamaný z toho, že vám biznis tak rychle neroste. Godin říká, že fyzikální zákony jsou pro Netflix a Apple pozastaveny. Každá firma má svou vlastní cestu, čelí svým individuálním nástrahám a musí překonávat své překážky. Učte se od ostatních, ale než se pokusíte jejich vzorce úspěchu aplikovat ve svém podnikání, vždy se ptejte sami sebe, dá se to použít pro můj vlastní biznis a jsou důvody, proč bych to raději měl použít anebo neměl použít. Takže to je první pravidlo. Vidíme tady jenom ve světě, ale i v České republice velké společnosti, jako jsou ČES, velké banky, kousek od domu mám českou zbrojovku, která je taky velká společnost, takže není nutné se s nimi poměřovat, ale znát třeba jejich příběh mě upřímně motivuje. Příběh od Steva Jobsa, jeho tedy bibliografie, nebo o Elonu Muskovi a o dalších slavných lidech. Jdeme se tedy podívat na druhý bod. Druhý bod je: sledující nemusí být vaši zákazníci. To říká Godin, a je to termín, který používají sociální sítě. Kdy můžete mít vaši firmu na sociálních sítích, máte tam mnoho návštěvníků, více než nějaká třeba oblíbená společnost z vašeho okresu nebo kraje, máte tam spoustu lajků a tak dále, spoustu sdílení. Pravda je, že sledujícím na sledovaných většinou až tak moc nezáleží. Godin je odpůrcem nového modelu Staň se slavným a poté se snaž něco prodat svým sledujícím. Podle něj je to totiž úplně mimo, obráceně. Namísto toho Godin radí soustředit se na vybudování něčeho, co lidem pomůže uspokojit konkrétní potřebu. O tom je podnikání. Je tady nějaká potřeba, kterou vy najdete, že v trhu tedy chybí na tuto potřebu, na uspokojení této potřeby právě nějaký podnik, vy tu potřebu tedy uspokojíte, získáte zákazníky a máte výborný biznis. Lidé za to nejen rádi zaplatí, za tu konkrétní potřebu, kterou i uspokojíte, ale určitě se o pozitivní zkušenost podělí i se svými přáteli a rodinou. Takže co si z tohoto bodu odnést? Odnést si to, že pokud máte na sociálních sítích, na Twitteru, na Facebooku a tak dále, založenou i své podnikání, máte tam opravdu hodně pozitivních recenzí, hodně lajků, komentářů a tak dále, to neznamená opravdu, že
všichni tito lidé budou vašimi zákazníci a budete mít z nich příjem. Jdeme se podívat na třetí bod. Vydržte tak dlouho, aby vám lidé začali důvěřovat. Výdrž je důležitá ve všech oblastech, nejenom v podnikání, ale i třeba při studiu a tak dále, opravdu ve všech oblastech. A v jednom podcastu dostal Godin otázku, jak poznáme, že bychom měli skončit a přesunout se k něčemu dalšímu, když už nám nevyšlo několik pokusů o test nápadu na biznis a nevypadá to, že by se něco podařilo. Na to samozřejmě neexistuje jednoduchá odpověď, ale Godin říká, že i přes neúspěch je možné, že jste vymysleli řešení, které lidé chtějí, ale musíte na trhu zůstat tak dlouho na to, aby vám začali lidé důvěřovat. A ačkoliv není dělání té samé věci a očekávají jiného výsledku definice šílenství, takže to vlastně říkal Einstein, jaká je definice šílenství, že opakujeme tedy tu samou věc pořád a pořád dokola, je ale pravděpodobné, že z toho brzy zešílíte. Na druhou stranu Godin tvrdí, že čím déle vytrváte, tím více času trávíte s potenciálními zákazníky a vaše biznisové schopnosti se budou zlepšovat. Začněte lépe chápat potřeby lidí a vytvořte si to, čemu Godin říká praktická empatie. Takže co bychom si měli odnést z tohoto třetího bodu, je to, že výdrž je opravdu důležitá, hlavně tedy v podnikání, ale důležité je taky, jak naznačila tady ta poslední věta, opravdu pochopit, mít tedy empatii, praktickou empatii od lidí, nejenom ve svém okrese, blízkosti, ale vlastně z celého světa, kterým chceme vlastně náš produkt, výrobek, cokoliv jiného tedy prodat, chápat tedy jejich potřeby. To je opravdu velice důležité. Za čtvrté, přestaňte dělat věci, které nevedou k vašim cílům. Takže vlastně nezdržujte se zbytečnými věcmi. Sice to zní jednoduše, jako jednoduché pravidlo, rada, ale pravdou je, že většina z nás tráví alespoň nějaký čas těmito dvěmi zbytečnými v uvozovkách věcmi. Děláním věcí, které nám umožňují schovávat se před prací, jako každý den se dívání na e-mailu v práci, nejenom třeba dvakrát nebo třikrát třeba ráno, po obědě a před koncem vlastně pracovní doby nebo třeba večer doma, meetingy, sociální sítě, čtení blogových příspěvků a tak dále. A za druhé, děláním věcí, které pomáhají k naplnění cílů ostatní, jako někomu radit, pomoc s projektem v práci místo toho, abych dělal svůj projekt, který mám, mně se líbí projekt mého spolupracovníka, tak mu jdu pomoct, nebo debatování nad projekty a tak dále. Godin se naučil říct ne oběma druhům rozptýlení. Nemá televizi, meetingy nepořádá a nepoužívá Twitter ani Facebook. Výsledkem toho je, že má prý navíc 8 hodin denně. Může je využít na důležitější aktivity, které jsou v souladu s jeho cíli, nebo na trávení času s rodinou, s přáteli a dělání toho všeho, co ho baví. Já samozřejmě neříkám, a myslím si, že to neříká ani Godin, aby jsme hnedka teďka se odregistrovali z Twitteru, z mailu a tak dále. My to potřebujeme, tyto věci. Důležité je si opravdu říci, pracovní, v práci nebo v podnikání, opravdu tyto věci mě opravdu rozptýlují od práce, místo toho, abych něco dělal kontinuálně nějakou delší dobu, tak mezi tím čtu 5x e-mail, to je špatně. Opravdu nejlepší je si třeba přečíst ráno, co přišlo večer, potom třeba po obědě a potom třeba ještě před buď koncem pracovní doby, každému končí jinak, anebo až večer třeba doma se ještě podívám na firemní mail třeba v 6 hodin, 7 hodin, když mám chvilku času. To stejné i se sociálními sítěmi, taky nemusím se na ně dívat každých 5 minut, být pořád na Facebooku, na Twitteru, nějaký tweet tam, můžu tam být třeba jenom 5x denně, zase podívám se ráno třeba,
při snídaní, když mám chvilku času, potom tedy pracuji, jsem v práci a potom se dívám, až teda jsem doma. Takže toto bychom si měli podle mě odnést z tohoto čtvrtého bodu, opravdu zbytečně se nerozptylovat a jít za svým cílem. A za páté, potřebujeme záložní plán. Řeč samozřejmě není o životním pojištění ani o pojištění auta, ačkoliv ty nejspíš potřebujete taky. Jde o pojistku pro podnikatele, která je zejména v začátcích podle Godina pro majitele startupu nezbytná a nemusíte ani do pojišťovny. Stačí mít plán B. Na začátku nemusíte prodat dům, zadlužit se a hrát, jak se říká, all in. Godin zdůrazňuje důležitost několika zdrojů příjmů, které byste měli mít, abyste při případném neúspěšném podnikání neskončili na ulici. Takže plán nebo rada 5 je podle mě jasná a co si máme z ní tedy vzít. Pokud teda pracujeme někde v nějaké firmě, chceme založit podnikání, tak bychom opravdu neměli do toho all in, jak některé třeba knížky nám i říkají, že bychom měli skončit a i podnikat, protože nás toto baví a všechno zvládneme. Nejlepší opravdu je zůstat v práci a to podnikání dělat třeba jenom přes víkend. Přes víkend pomalinku ho rozjíždět a až uvidíme, že opravdu máme ty zákazníky, tak potom můžeme třeba ve firmě zkrátit úvazek nebo jít třeba jenom ve firmě na dohodu a více se zaměřit na to podnikání. Takže to je z dnešního videa o těchto 5 radách v podnikání všechno od Setha Godina. Pro mě toto velice baví, tady tyto rady, když samozřejmě bychom se neměli, jak říkal on, dívat na ty nejúspěšnější lidi, jít pěkně svou cestou, ale mně se to líbí, mě to vždy namotivuje. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud jste tady noví, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr. Pokud máte nějaký dotaz nebo znáte nějaké další zajímavé rady, které by mohly pomoci právě v podnikání, v založení nové společnosti nebo už tedy pokud máte už společnost vybudovanou, tak nějaké rady, vaše zkušenosti, pokud podnikáte, tak rozhodně napište do komentářů taky. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.